Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase po hodně dlouhé době zase takovýto video z mojí kosmetické sbírky. A říkala jsem si, že jednu věc už jsem natáčela fakt dlouho a zároveň se mi i docela v té skupině toho nakupilo, protože jsem začala být teďka trošku jako, trošku posedlá možná. Nějak mi jich hodně přibylo a jsou to té tvářenky. Docela jsem si teďka oblíbila používat tvářenky, furt to stříjem, každý den si dám třeba jinou. A hodně mě to baví teda, takže můžeme jít na to. Tak, jako první začnu tvářenkama teda od Colorami, ty už mám tady díl, ty myslím byly i v té původní sbírce. Mám tady odstín 501, což je takováhle krásná mauve barvička, taková hrozně pěkná, tak ráda ji používám, je taková fakt krásně pigmentovaná a má v sobě takový lehký šimer. Takže je fakt hodně pěkná, vypadá přirozeně a mě tady ty na fialové odstíny slušej a sedí mi. Dál tu mám tady tuhletu 301, to je taková broskvová světlonká barvička, vhodná hodně pro bledulky, zase má v sobě takový zlatý lehký šimer. To už je teda taková světlejší, ale vypadá na pleti fakt hrozně pěkně, hlavně teda na bledulkách. Ta se mi teda moc líbí, tu ráda používám, když třeba jsem takhle v zimě světlá, ta je hodně super na zimu. Pak tu mám nějakou tvářenku od Essence, je to tady ta nějaká zapečina a je to z kolekce Cookies and Cream. Je to tady ta taková oranžovo-broskvová, taková tmavá, extrémně pigmentovaná, fakt stačí úplně kapička a je to fakt úplně jako hodně tmavý, takže se s tím musí fakt opatrně. Je to v odstínu Cake Pop Dead Top a vypadá teda takhle, zase má v sobě takový lehký šimer. Teď jednou přejedu a jako je to pigmentovaný jak blázen, takže fakt to chce hodně pevnou ruku, ale vypadá to jinak pak na tváři, když se to dobře rozblendí, tak to vypadá fakt moc pěkně, tady ta tvářenka. A i to balení se mi líbí. Pak tu mám dvě z mých asi nejoblíbenějších tvářenek, které nejčastěji používám. A jsou to tady tyhle ty dvě aldardiácky. Jedna je taková zase růžová mauve, taková hodně tmavá, zase extrémně pigmentovaná, takže zase pozor. A tahle v odstínu 07 Flamingo. Mně se líbilo hodně i ty balení a ty tvářenky vypadají fakt strašně pěkně. Oni se tak nádherně blendějí a to je prostě bomba, jsou strašně krásní. Ta vypadá teda takhle. Taky moc pěkná. A ta druhá je v odstínu 03 Pretty Terra. A to už je taková hnědofialová, taková zase trochu mauve, taková studená. Ale zase je to odstín, který mi prostě sedí. Takže tady tu používám hodně, hodně často. Ta vypadá zase takhle. Ona takhle působí třeba i do oranžová, jako je taková lehce do hnědá, hnědo-oranžová. Trošku aj. Tak tu mám ještě další od Essence. Tu jsem tady dlouho nepoužila, jsem jenom tak nějak jako trošku zapomněla. A je to ta kolekce Be Loud, co byla, to myslím, to byla ta Justin Bieber kolekce, nevím. A tohle je v odstínu 01 Apricot. Takhle a má takový maskáčový vzor. Zase balení je docela fajn, ale jako vypadá trošku jako jo. Ale jinak vzhledově dobrý. A má v sobě takový světloučký barvičky, pak je tam taková oranžová, pak je tam růžová a vytvoří takovou dorůžová barvičku. Jako vypadá na pleti pěkně. Myslím, že jsem ho taky docela hodně používala. To vypadá teda takhle.
taky tu delší od Essence a tu používám docela ráda, hlavně třeba na jaře, protože jsou to takový jarní oranžovo-růžový barvičky a je to ta kolekce Cherry Blossom Girl a v odstínu 01 Asian Sensation. A má takový krásný relief kytičky tam. Teď už moc ne. A tady ta světla se hodí třeba buď i jako rozjasnění, nebo když se to smíchá s tou tmavší, tak to vznikne takový hodně přirozený odstín. Já to schválně zkusím smíchat takhle dohromady a ona z toho vyleze taková fakt krásná broskovičková barva. Taková docela přirozená a světloučka. A zase má takový lehký šimer právě. Tam ten šimer je hlavně tady v té světlejší části. Taky moc pěkný. Pak moje oblíbená, o to jsem tu používám hodně často, nejčastěji teda tu středovou část, kde je vlastně namíchaná taková ta oranžová a růžová. A nebo i čistě oranžovou používám, i čistě růžovou. Ta oranžová mi až tak úplně nesedí, mě ty oranžové dvářenky mi zase vůbec nesedí. Tohle je v odstínu 10 Heatwave. Líbí se mi hrozně to balení. Možná půjdu i do té vyloženě růžový. Je to takovýhle ombre, strašně pěkný. A já to zase zkusím smíchat normálně. Teda takhle smíchám všecko a je to hodně, hodně pigmentovaný, takže zase opatrně. Takže jako, to je hodně, hodně výrazný, takže bacha. Pak tu mám hodně takový starý od Essence, ty ani nepoužívám. A nevím, oni už ani tady ty odstíny nemají nebo něco takové, takže to ani nebudu spočovat, jsou taky hnusný, ty já vůbec nepoužívám. Pak je tu tvářenka extrémně stará od Miss Sporty, kterou taky už asi nedělají, ale používám ji docela často. Nevím, jestli ten odstín docela líbí, je to takový oranžovo-hnědo, růžový, já nevím, to je taková zvláštní barva. Je teda taková hodně hrubá, ale já nevím, já tu tvářenku mám ráda nějakým způsobem, nevím proč, ale používám ji ráda, fakt jo, protože to myslím byla moje jako první tvářenka, tak k ním asi nějaký vztah, nevím. To vypadá takhle. Ona právě vypadá docela přirozeně. Pak tu mám tři tvářenky od Elfu. Jedna je tady ta hodně světlonká, skvělá pro bledulky. Na leto ne, protože to už je na mě zase moc světla, protože to mám třeba prostě jako dohnědé obličeje. Ale jednu hodně takovou jako bílou tvářenku. Takže tuhle tu fakt na zimu je krásná. Je teda hodně prášivá, ale je fakt pěkná, dodá takovej zlatavější mer, je teda příšerně namletá, to jsou prostě takový hrudky, to je v tom prostě, to v tom i vidíte, jak je to strašně hrudkovatý. Ale zase krásně se blendí, takže jako jasný problém nemám. Vidíte, že ona je fakt úplně lehonce světla a hází takovýhle krásný šimer. A tohle v odstínu Glow. Pak tu mám další, tady tu maličkou a tu používám taky docela ráda, je taková oranžovo-hnědá, takováhle, taková studená, v odstínu Peachy Keen, takhle, a stejný problém, já nevím, Elf vyrábí takový strašně hrudkatý tvářenky, vidíte to tam, Ale zase strašně krásný odstíny a mě to vyhovuje, mě tam ty hrudky prostě ani nevadí. A zase takovej zlatavej šimer to má. Ty to tam teda musím vidět, jako není. Nevím, jak to tam mám potřít, aby to bylo vidět už. Víte, že to má takový krásný šimer. A jinak to balení je naprosto krásný, se mi hrozně líbí. A tady za poslední, to je tvářenka a bronzer, ukážu vám jenom tu tvářenku. Bronzer je zase třeba až jinde. A tady ta má v sobě takový zlatavý třpytky, které jsou teda i jako vidět. Ale na tvářích teda vidět nějak nejsou, jinak na tváři to udělá spíš takový zlatavý šimer jenom. A zase hrudky, já nevím, no. Ale jinak ty barvičky jsou strašně krásné. Já hrozně ráda používám tady tuhle tu růžovou. Tak já to se rozetřu, ať je to vidět. Víte, to vypadá jak modřina. Ale vypadá jinak, když se nedá v takovýhle vrstvě, tak vypadá strašně pěkně. A tohle v odstínu myslím St. Lucia. A je to ta pudrová verze. Pak mi e-shop prodáváme kosmetiku.cz poslala dvě tvářenky. Jedna je tady tahle ta od E-Style, která mi vyhovuje teda víc. Je taková oranžovo-růžová, hodně tmavá, hodně pigmentovaná, takže
pozor, je fakt hodně výrazná. Ale zase krásně se blendí, nepráší, tam má strašně krásnou barvičku. Tu mám ráda. A tohle v odstínu 01 Peach. I krásný balení. A ta druhá byla od kosmetiky moje. Ta už tak moje oblíbená není. To už se mi zase tolik nelíbí, nebo jako jo, ale i to balení je takový nějaký divný. Ta barva, mně to přijde, že to strašně flekatí, ta tvářenka. Je to v odstínu číslo 3. Ale mně fakt přijde, že strašně flekatí. Je teďka na té ruce. Prostě to dělá takový divný čmouhy. Takže ta až tak dobrá není, ale ta voda je stále super. No a mám tu poslední dvě tvářenky, moje dvě nejnovější. Jedna je tahleta od Umy, taková fakt růžová, krásná, v odstínu 02 Romantic Rose. Strašně pěkná. A použila jsem zatím jenom párka, takže jsem nechtěla pořádně otestovat. Zase krásný balení, pevný. A já mám ráda růžový tvářenky, ale nemám jich zase tolik, víc mám takových těch do fialova. Tak jsem chtěla zase nějakou růžovou a tahle ta se mi fakt líbila. Má strašně krásný šimer. Víte, že hází fakt strašně krásný šimer, ale přirozený. Nádherná tvářenka. No a poslední, moje nejnovější tvářenka je moje první od Astoru. Já jsem ji strašně chtěla vyzkoušet. A stala se teďka mou asi nejoblíbenější. Teďka ji používám každý den, protože je strašně přirozená. I když ji nanesu hodně, tak vypadá přirozeně. Mám ji teďka na tvářích. Fakt krásně se rozblendí, oni jak se ty barvičky spojí, jak je tady ta světla, tmavší, tak prostě nádherná tvářenka. Tady teda má i zrcátko a kartáče, které já vůbec nepoužívám, tady ta vrstva by tam vůbec nemusela být. Ale ta tvářenka je úplně božská, nevím, jestli to bude vidět, protože je fakt hodně světlounká, to je vyloženě pro bledulky. Ale jo, je to vidět, to bude vidět, protože fakt to je tak nádherná tvářenka, přirozená, se šimerem, božská, na zimu, na začátek jara, úžasná. Myslím, že i v létě bude dobrá. A tohle je odstín 002 Peachy Coral. Já nevím, já mám všechno s názvem Peach. Něco to dokáže? Nevím. Tohle teda byly moje všechny tvářenky. Já doufám, že se vám video líbilo, že třeba nějaký na doporučení vyzkoušíte. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!